Deník Moje noviny. Druhá světová válka znamenala tragédii, protože většina koní zahynula, ať už teda v německých zahradách díky bombardování, válečným událostem, anebo díky tomu, že nebyla péče, tak třeba ve Spojených státech všichni koně převázkově vymřeli. Zůstaly jenom dvě zahrady, to Praha a Mnichov, které měly chovné stádo. A z těchto asi 56 koní se vlastně rekrutovala ta nová populace v Askánii. Tam o koně přišli tak, že tam vystříleli Němci, kteří okupovali Ukrajinu. Takže nebylo už prostě kde brát, jedině v Praze a Mnichově, a v roce 59 Pražská zoo jako největší chovatel byla pověřena vedením plemenné knihy, uspořádala první sympozium na záchranu, teď je to 50 let a od té doby počet koní neustále roste a kolem 80. letech dosáhl 500 kusů, což je u savců považováno za minimální velikost populace. A tam vlastně potom se začalo uvažovat o zpětném vysazení, takže v roce 1988 byly převezeni první koně do chovné stanice v Číně a v roce 92 potom v Mongolsku a postupně se začaly vypouštět. Je zajímavé, že za těch 12 generací, které prožili v zcela odlišných podmínkách, neztratili ty koně ostražitost, schopnost bránit se vlkům, otužilost, odolnost a hlavně schopnost žít ve stádech. Takže dnes zatím to má tedy, zdá se, dobrý konec. Žije už asi 450 koní volně ve stepích Mongolska, Číny, Kazachstánu. Jsou k vidění, převaláci jsou vidění třeba i v maďarské pustě Hortobáč, kterou opustili v 90. letech pastevci. Jsou dokonce vysazeni v okolí Černobylu v té zakázané zóně, která je vylidněná. Dále jsou v jižní Francii a na mnoha dalších místech můžeme vidět třeba i v Bavorském lese v Národním parku, kde připomínají ty pravěké koně doby ledové. Takže kůň převalského osud je jeden z mála záchran, která se podařila tak, že to zvíře se vrátilo do volné přírody. Takže to, jak říkám, je to opravdu výjimka, protože většinou ta zvířata zpětně vysazená mívají problémy. Kůň zatím ne, takže pokud nedojde k nějaké nepředvídatelné události v těch místech, kde žije, nebo nezaberou to těžaři, protože v těch džungarských stepích je tam uhlí, jsou tam drahé kovy v horách okolo, tak pokud k tomu nedojde, tak si myslím, že jejich budoucnost v volné přírodě je zase zaručená. Deník Moje noviny.